ShadowNinja.cz a dneska vás vítám u pokračování SCP Mobile Breach 2D. Jsme tam, kde jsme naposledy skončili. No, tak zkusíme jít třeba tudy, kudy jsme mohli jít. Tudy radši ne, tady to nemusím. Už jsme několikrát byli, tak zkusíme jít nahoru. Tak, aha, tak sem taky nemůžeme, no. Tak jediné místo je, kudy můžeme jít tudy. Jo, teď můžeme. Jo, a tady bychom mohli jít nahoru. Vím, minule jsme šli nahoru a bylo tady SCPčko. A teď tady záhodně není. Dívím se, jako kam zmizelo to SCPčko. Je. Výtah. Do něj nepůjdem. Protože víte, jak já to mám s výtahama. A jestli ne, tak vám to klidně řeknu. Hele, nová lokace. Že bychom šli novou lokaci. A jsme v té místnosti, tak to je lepší než nic. Yes, našli jsme kartu. Mléko. What? Jo, možná být rychlejší. Tak to se divím. Jo, tak tady můžeme najít různé věci. Třeba nějaký nový metky třeba. Budeme potřebovat. Proti jednomu SCPčku myslím. To dobře nepamatuju, ale... Omlouvám se za to, že chodím furt rovně, ale... Snažím to tady prohledat lépe, no. No, kašlu na to, jdeme prostě dál, no. Jo, jediný co vím, že tady ty chodby, co se furt opakujou, tak jsou taky sami SCPčko. Co jsem si zjišťoval. Jsou to pro nějaký, teď přímo nevím číslo, ale je to SCP nekonečná chodba, něco jako Krums. To nic. To je nesnáším ze všech nejvíc. SCPčko tady nesnáším nejvíc. Jo, takže to mi řekněte, co to bylo za SCPčko. Ty krása. Ne, tak tebe jediný, co si říkám, tak to musí být SCP Oldman. 106. To říkám správně. Jo. Jo, a jediný, co mi taky, že je to Oldmana. My jsme zavřeli do nějaký kolec, nebo co to je. Aby nás nemohl zabít. Takže jdeme tudy. Jo, a ještě jedna věc, je, že každý SCP, co jsem zjišťoval, se spawne random na různých místech. Takže tady může být jakýkoliv, kdekoliv nějaký SCPčko. Pokud tady na mě vybav něco, co fakt nechce, ať na mě tady letí. No počkat, koukneme se ještě do tam, tady to zavřeme. Aha, tam se nemůžeme dostat. Tak doufám, že se tam uprostřed třeba někdy ve hře dostaneme. Jo, tady potřebujeme jedničku. Jo. Ale tady jsou dvě. Výtah, tak výtah asi nepůjdeme. Jdeme potom. Ne. Ne. Doufám, že se to někde uložilo. Kde už jsem jo... Neříkejte. Ne. Ach jo. Proč? Já se nepamatuji zrovna, kde to bylo. Ach jo. Doufám, že to bylo nahoru. Ach jo.
Takže celý je od začátku. No nádhera. Co nemůžem, tak se nepamatuju, kde to bylo. Nejhorší věc, teď doufám, že to bylo tudy. Ne. Jo, teď, jestli si to pamatuju, tak to bylo nahoru. Tady vlastně byl ten medvěd. Jo, bylo to tudy. Aha. Moje angličtina dneska nechce angličtinovat. Krásně, tušil jsem, že řeknu takovou píčovinu někde, ale OK. Čekat ještě. Aha. Ona si to nedá ukládat. Tak to je blbý. Aha. Tak to mě zajímá, co budu dělat. A jestli se to ukládá samo, tak je to ještě více v píči. No, tak jdeme třeba tudy. Pokud si pamatuju, tak tudy byl ta velká louže. Kterou... Jo, tak už si pamatuju, začínám. Jo, tak, mrknem. Mrk. Jo. Tak doufám, že tato série bude mnohem lepší než ta předtím, co jsem dělal ten díl. Ach jo. No. Tak otevři. Jdeme tudy nahoru. Jsem dobře pamatuju, jak tudy. Já jsem nemůžem, ale nahoru můžem. Výtahem nejdem, to půjdem pár, když tak. Jo. Já si myslím, že mohli. Sem už můžem. Šílený koberec, nádhera. To jsem jak nějaký prezident, nebo co jsem dohaje? Joha. Zde byl... Jo, takže to co tím chcete říct jako. Jako to je, říct jako, že jsou tady záchody, do kterých se můžeme když tak schovat. To se ze mě děláte srandu už. Jo, tak teď třeba tudy. Tudy. Vůbec nevím, kam jdu. Tak už vím, kde jsem. Počkej, pokud se dobře pamatuju, tak tudy jsem mohl jít. Tudy můžu jít. Ty strašně jak praštím něčemu už. Můžu... Víte, co to otevírá. Ty. No tak jediná možnost je jít teď nahoru. Ne, nahoru, ne, tam byla vlastně ta místnost, kam nemůžu, nebo... Můžu už? Ty kráso, nevím. Jestli tam někoho tu doháje už. Jo, co jsem přišel. Že zkusíme jít na druhou stranu, tak krásně. Tyhle chodby si z nás normálně dělají srandu. Proč mi to připomíná místnost, kde jsem už byl? Protože třeba, že jsem v ní byl. Jo, tady to je možný, že nás teleportuje do jiné lokace, ale tady nemůžeme, takže jediná možnost je výtah. Tak zkusíme výtah. Je nadšený, že musíme do výtahu. Tak to doufám. Pokoj, výtahu. Možná umíš otvírat věci. Tak to ne. Tak na to nejsem připravený. Tohoto je
Doufám, že tohle je Stephen Oldman. Takže to jo. Doufám, že jsem to otevřel. Doufám, že nás nemůže nějak přitračit. Co nemůžem? Ale já jsem si vždycky přál. Tady. A teď na to kašlem, jdeme do výtahu. Budeme dělat jako že nic. Aha. Tenhle ten výtah je rozbitý. Jak kdyby nemohli mít opraváře. Ach jo. Proč? Co jsem komu sakra udělal? Já jsem nemůžem. Tak, musíme to celý obejít, no. Já jsem jediný, co vím, takže sem pak můžeme. Doufám, že tam pak můžeme, no. Shit. Já si vyvedu. Vyšel jsem si tě, obchcel jsem tě. Ty jsi mrtko. Co to je? Bože, tady to SCP můj. Jo. SCP-096. Pokud se nepůjdu, tak to SCP se jmenuje Shy Guy. Takže by měl mít schopnost rozbíjet dveře a takhle prorazit. To tady potokám. A já jsem z toho dostal infarkt. Já rovnou končím, protože pokud mi tam pojím tohle SCPčko, okamžitě končím. Už vím, že jsem to několikrát říkal, ale tohle SCPčko tam fakt nechci vidět. SCPčko to je jedno z těch SCPček, který nesnáším. Je to i jediný SCPčko, který si snad dobře pamatuju, co dělá. Pokud se dobře vybavu, tak to je SCP, který umí jako jediný. Ty musí být všude. Ale já mám. Pro tentokrát vám tady dám challenge, že mi budete počítat, kolikrát jsem zemřel. Protože já se fakt nepamatuju, kolikrát tady umřu. Kašlu na kartu nebudem potřebovat. A pokud pustí kartu, tak seženu nějakou jinou. Já už si nepamatuju, kolikrát jsem zemřel. Pokud je tu někdo, kdo to bude počítat, tak chci, aby to počítal. Tak. Doha je. Teď se to dozvědět. Jo, ty jsi ten Oldman. To jsem zjišťoval. Taky trochu, jsem si něco o něm přečetl. A to jsme měli tam vlastně. Vyzval to takhle, jsem přišel. Hele. Nádhera. Tady. To je ten velký plyn, tak se budeme muset. Jo bože, už nekašlej. Jo, jsi vršeš chlap s rakovinou. Teda budeme potřebovat věc, tak. Půjdeme sem. Teď zjistíme to konečný výtah. Zkusíme se něco zjistit málo. Jo, tak půjdeme tudy. Ale pak nechci se jíst. Jo, tak.
Musíme jít tudy. Doufám, že se nám to otevřelo a otevřelo. Proč to takhle? Vůbec nic nevím tady. Takže jestli tady na mě něco... Jasně. Jo. Jestli je tady nějaký SCPčko, teď nemám vědět. Já budu rád. Doufám, že se objevíme v jiné místnosti. Byl jsem... Ukáž, kde jsem? Ano, to sakra jsem. Jo, furt lepší, než aby mě naháněl tam zruda. Ukáž se. Jo. A vezmu si medkit. Vezmu si najít medkit. A vy, když tak do komentářů pište, co mám udělat tady. Proto abych se pak když tak... Nebo mi poraďte cokoliv. S tímkoliv mi můžete v tomhle poradit. Čekat, tady. Jo, to je lepší, už nevidím v rudě. Já sem nemůžem. Asi si jít dolů. Cesta dolů vždycky vede nahoru. Je potřeba mít security level 3. Jo. No tak krása. Doufám, že tady si to můžeme uložit. Někde. Hele, jdeme dolů. Je tady něco? A je tady chodba. A jaký zabezpečený dveře. Ukáž. Jsi to stejná? Jo. Tak kouknu se sám, ještě jestli to možná. Shit. Jo, takže pokud to dobře udělám. Můžeme jít. A co se tady zrodil, sakryš. Ne! Doufám, že se nám... Já se nechci vracet. Musím se vrátit. Já už to nedávám. Tady jsme byli v téhle lokaci. Něco dalšího tady musí být. Press. Broken. Jo, ne, press. To je něco jiného, press. Vole. Jo. Asi se někam musíme dostat. Kam se musíme dostat, takže jediné, co nám zbývá, je se dostat do toho výtahu, obejít to celý. A jestli je zavřený, vy potřebujete ten level 3 kartu, kterou nemám. Horší než stará paní, která umírá, která má rakovinu. Co se radši srandu nebudu dělat, a vy taky nejradši z nemocích různých, jako třeba rakovina. To vám doporučuju, protože nikdy nevíte, jestli ji můžete mít taky někdy. Tak.
tudy. Tudy. Ne. Jak to mám uložit? Tak, sedm to. Jsme jít tudy. Tam už nepůjdu, na to mám kašlu. Tak jo. Na to, že je to stará hra, hodně stará, tak se divím, že to do teďka jede. Co tady? Level 3 kartu nemám. Nemám, neznám, neviděl. To ani ode mě. Horší než 8 zatku, hej. Jo, se nebudu. Do háje. Dám tomu poslední pokus a pak to ukončím. A pro další sérii dejte když tak, jako vždy, like, odběr, napište něco, co víte o SCPčkách, co by mi v tom mohlo pomoct. A tu challenge spočítejte, kolikrát jsem zemřel a napište to do komentářů, protože já fakt jsem jak ztracený. Kdo by řekl, že tohleto je těžší než hrát Backrooms. A to mám co říkat. Že Backrooms už mám několikrát vyzkoušený. A tohleto je několikrát násobně těžší. Možná jsou to ty chodby, které se dají otvírat. Jo. Jsme na druhou stranu teď. Jo, to je lokace, která se vedle opakuje. Krása, se musím o těch SCPčkách zjistit mnohem víc. Nebo možná udělat pak ještě natočit FNAFko. Vy si můžete do komentářů napsat, jaký díl FNAFka chcete, ať natočím. Jenom ty, který můžu, takže ty, co se jdou na mobil. Takže FNAF od jedničky až do Castle Night. Pokud se nepletu. Jo, Castle Night jde ještě na mobil. Jo, to je odmon, tak zkusíme jít do toho asi. Zkusíme to. A zkusíme štěstí. To nezměníme. Jasně, tady jsme pomalý jak lenochodí. Pokud vybereme správnou stranu, tak jsme mohli přežít. A to jediné, co vím, že tohoto je scépič nás teleportuje do svý dimenze, kde nás vlastně pokusí zabít, nebo no, zabije nás tak tím, že se zblázníme a to doslova. Tak. Ach jo. Ale že bychom našel už unik? Jestli jo. Tak to budu šťastný. Hele. Tak teď mi se řekne, jak jsem se tam vzal, když nechápu tu hru. Že jsem tam už byl. Co to sakr? Jsme více nahoru. Zkusíme do toho ještě jít jednou. A teď vybereme jinou stranu. Škoda, že to nejde uložit. Zkusíme jít třeba dolů. Tady.
Nemyslím, že jsme ještě nebyli. No, zkusíme ještě ty ostatní. Má to nádherný. Takže jako vždy jsme ve stejný. A pokud jsem jelen, tak bychom si měli... Jo. A pokud budeme mít štěstí, tak ho tady můžeme vidět, akorát v jedné nevýhodě, on bude několikrát násobně silnější. Že se může rychleji přesouvat. A měl jsem držet pisk, protože jsem ho přivolal. Teď kde se objevím? A jsem jít. Aha, takže nás tam donutí jít na stejnou lokaci. Tak to je asi zbytečně dělat. Tady je ten výtah, druhý nevím, jestli chcem. Když tak napište mi, jestli chcete, ať jdu znovu do toho výtahu. A teď kašlu na tebe. Na SCP-106 kašlám. Nebudu do toho chodit, protože je to už fakt... Já už jsem z toho fakt blázen. Jak? Tak dobrá, tak tohoto načteme hru jenom a tohoto bylo pro dnešek všechno. Pokud budete chtít pokračování, nebo pokud budete chtít, ať natočím FNAFko, tak stačí dát like, odběr a to je vše. Tak prozatím ahoj a v dalším videjku.